Nazdar psychopati. Rád bych přivítal Barunku. No. Ale s kterou jsem si psal cca před půl hodinou. Jinak teda dneska mám volno, pak jsem i využil ten čas, když jsem šla do práce. A stavil jsem se pro Barču. Když jsi teda psal na Face co? Můžeš to říct? Hele, ohledně těch bezdomovců, o jednom určitým místě, kde by se možná mohli vyskytovat. A hlavně se teda jedná o majstera. Je to opuštěný baráček, teda nevíme, jestli je opuštěný. Byl tam teda dokonce i stan, si říkala. No. A dokonce se tam pohyboval i pan Budík. No, jestli. Jo, to je takový člověk. Můžeš nějak teda představit pana Budíka? Mně se ani o něj moc nechce jako mluvit, ale ať to lidi vědí. Je to takovej strašně hodný pán, který má strašně rád pejsky. Tak to je teda joke, uděláme ha, tak a teď to řekni normálně real, jo, protože mě se otvírá kudla v kapse, když slyším pan Budík lidi, pan Tomáš Budík. Hele, je to takový prase, který tak, správně, prostě tahá pejsky, krade je a pak je prostě následně zneužívá, souloží je. Sexuálně, lidi, je to přičmoudlej pán, tak 170 cm, teď mu bude řádově, já nevím, přes 50 let. 45 může zrovna. 45, já si myslím možná 50. Je takový už trošku vyplešlej, černý vlasy. A říkám, on tady ustrojený víceméně čistě. Těm sům teda rozumí a objíždí celou republiku, pokud se někdo někoho daruje. Jinak si vybírá větší plemena lidí, větší plemena. No a vy prostě pod nějakou von záminkou, jo, že je milovník psů, toho psa mu dáte. Lidi. A pak jako to je neuvěřitelný. Ten člověk dokonce byl i dvakrát, myslím, na vlastní oči, nebo kde to bylo? Myslím, že jo. Jo, takže podívejte se na internet lidi, Tomáš Budík a fakt pozor na něj. Jinak jste mi třeba psali včera, co to se mnou byli za lidi, já nevím, jestli to viděla, že tam byla ta Ruska s tím Rusem, hele, tak to vůbec nebyli, jo. Byli to, já vám to přesně řeknu, moment, teď abychom tady nenabourali, jo, že on tady je hokej dneska, jsou tady zátarasy. Moment. Jako parkingy. Takže, já vám to teda vysvětlím a osvětlím. Jo, díky. Včera, a můžu to vlastně říct i Barče, on o tom neví. Kolem 8 hodiny, myslím večer, mě přišla na Facebook zpráva od, teď nevím, myslím Martin, o Marťasa, že stojí před barákem, že by chtěl plakatos. Já jsem si tady ty zprávy všimnul až asi za 4 hodiny, tak mu píšu kámo, soráč, válím se a on tyjo, abych se otočil a přijel právě s, tyjo, to není to jméno, s kočandou, která se jmenuje, hele já si vzpomenu, jsou to dramí fanouškové a přijeli za mnou a víš odkaď? Lidi, ze Zlína. Přijeli za psychopatem ze Zlína, já nevím, to je asi 200 kiláků. Takže říkám, jo, samozřejmě vraťce, i když říkám, byl jsem v takovým rozpoložením, rovně, doprava? Doprava. Odpočinkovém, pozval jsem je na klasika káves, že? Plagatos, a říkám, hele, udělám nějaké otázky, odpovědi, pak se mi teda vzal, jestli jsi viděl, jak jsme scháněli Meissnera, jo, a víceméně jsem to udělal pro ně, aby měli památku, jo, protože fanouškové psychopata, který přijedou až ze Zlína, ale myslím si, že z toho měli obrovskou radost. Takže to jsem osvětlil, jaká byla situace. No. Co si o tom myslíš, klasicky? Oni teda byli z toho úplně nadšený, že je youtuber pozval domů a ještě vzal do videa, jo? A lidi, a co jako, já to mám prostě u prdele a je mi to jedno. A pokud jim to udělal radost, tak já jsem z toho měl taky radost. Mm. Jo, normálně furt přemýšlím, jak se jmenovala ta kočka. Počkej, jak jsou takový ty dva youtubeři, já teď si nemůžu vzpomenout. Jo, lidi, soráč. Já si vzpomenu. Takže lidi, po stopingu jsem přemýšlel 2 sekundy, řekni, že 2 sekundy. Minutu a půl. Ne, kecá. Ale Aneška. Anička? Typo, tak teď jsem prdeli. No to je, jedno to je jedno, ale lidi, já si normálně ty jména nepamatuju, jasně. Takže je to Dáša, i tak ty jména jsem taky vymyslel. Ona teda dělá, nebo učí se rusky, rovně. Tam, no. Takže mě i napadlo to udělat, jestli lidi poznají, že to je Ruska. Jo, já si myslím, že to asi teda poznali, že ten přízvuk nebyl profesionální. Ale já jsem to nepoznala. Ne? Jaký vole? Přízvuk měla krásný, jako jo. Fakt, že jo. To je dobrý docela. Jako bylo jako já
blbec, no. Co měla jsem jí teda jako, ale nepoznala bych to. Ale takže to byl prostě klasický takový joke a chtěl jsem jí dát radost. Hele, takže za chvilku uvidíte ten baráček. Takže když se blížíme k tomu místu, jinak pokud nenajdu Meissnera, tak bych měl pro vás takovou anketu. Chcete, abych ho nadále hledal nebo ne? Co ty, Barčo? Hele, já bych to ještě chvilku zkusila. A právě jsem přemýšlela, jak by se to dalo udělat, no ale... Já takhle, já bych mu chtěl dát ten mobil, chtěl bych, aby se to vyjádřil, i se Segrou schání. Nicméně, lidi, pokud dáte lajkos, to znamená, ať ho scháním dál, pokud dáte dislike, tak ať ho nescháním. Takže to je taková, no, rovně. Ono to je tadyhle, takhle po levé straně. Jo, a to se zase hele, radši tam ani nejezdí, protože já nevím, jestli to tam není náhodou zaplácené, aby se tam nezapadl. Jo, hele, tak já se tady posvítím, lidi. Ono teda chčije, to je docela na hovno. Jo, hledám dálkáče. Jo, je tam nějaký křeslo, čověče. Mm-hmm. Máš to světilko? Hele, mám. Barčano mě vzal světilko. Jsem vybavená. Jinak, nevím, jestli mi namokne mobilos a nebude se klepat. Už jsem ho teda dal, volal jsem na reklamaci. Už půjde do třetí, po třetí reklamace. Koupím si iPhone, to je prostě nemyslitelný. Ale běž do toho, no. iPhone je na tohle to docela dobrý. No, to ti se tady vrátí, když tak jako hnedka ti vyměně je novej. Samsung, lidi, nekupujte si Samsung H7. Hele, takže půjdem? Jak to je daleko odsud? Tadyhle hned, takhle podél plotu. Dobrý, takže já nechám svítit a vem bartertičku. Jdeme, jo? Mhm. Tak. To je počasí takzvaně potně jebat, když to řeknu slušně. Tak, Barča nám krásně svítí. Hele, už tady je první křeslo, nebo sedačka teda, vidíme. Tak, kde to je? Rovně? Jo, ale tady nějaký nábytek. Právě, jak se tam dá dostat. Ale vím, že tady totiž... A tady je řetěz nějaký. Tady totiž běhá tu pes, tak jestli třeba náhodou... Je tady nějaká díra třeba v plotě? Hrdi, najdeme díru, kde nechal tesař díru, jak se říká. Bacha. Jo. Nějaký, co to je za... Jo, tady, tady. Ale tak prosím tě, můžeš posvítit? Nebo už mi to, klidně. Nevím, jestli teda vidíte. Červená karkulka. Ale tady nějaký kolo. Ale scháním Mirka Švandu. Ten s tím nosem zlomeným. Tak já... Má tady údajně bejt. Ne, ne. Tady... A víš, tady to je? Jak má zlomený nos? Vím. Není tady, jo? Ne. A neviděl jsi ho teď někdy? Víte co? No. Má bejt někde. No. Já tady mám tohle. Jo, počkej, to neznám. Jo. Jo, dědeček Říbeček, jo, znám ho, jasný. Ne. Já mu tak říkám. Já ho znám, ten je v pohodě. Hluchej trošku, špatně slyší, no, viď? No, no. Já ho znám, no. A prej má být někde. No. Tam u Labe někde. U Labe? No. A nevíš přesně tady kde? To vám neřekl. A ty jsi ho potkal? Ne, já s ním nechci mít nic společného. Jasný, dobrý. A jak, a no? Tadyhle byl někde. Pod mostem. No, to bylo dřív, no, to bylo předtím, no. A no. Teď mě říkal, já nevím, ty tak já s nima nechci mít nic společného. No, určitě, já to chápu, ne, no. Pozdravím. Kočičku tady máš, super, no. No, to mě tady nechal ten parchant. Který? Tři. No, ten pacička. Který pacička? No, s tou Evou. Evou? No, Evka. Tady voda, že taky jekal. Aha. Jo, nevím, no. Tak, no a myslíš teda, že je u Labe, jo? Někde. A jako ve stanu myslíš, že je? Ten Švanda? To nevím. Nevíš, že by tam byl. Přesně nevíš. Jsem říkal, byl tady za mnou někdo. No. Tak vedu nosu, já taky no. Jsem nechci, aby se chodili. Ne? Jasný, já to chápu. Nechci. Jasný, rozumím, no. Já s nima nechci mít nic. Jasný, se tě ani nedivím. A někdo tady byl a no. Říkal mě, že mu tam něco ukrad. Švanda, jo?
Jo. A jak to je dlouho, zhruba? Týden. Jo? To je možný, no. Protože on je teď, já jsem mu pomohl do bytu, zařídil jsem mu byt, a nevím, jestli jsi o tom slyšel, práci. Ne, nevím. A on začal chlastat, takže je vlastně prý z bytu. Nevím. A co ukrad, nevíš přesně? Nevím. On ještě takový to starý městečko, je to za tím Labem, za tím mostem. No, za tím Liborem. Tam myslíš, že by mohl být? Taky nevíš. Víte co? Nej. Je to možný. Já tam nechodím, já mezi ně nechodím. Jasný. Jsi tady v pohodě, jsi tady... No. Já si tady koupím víno. Jo. Vajnos takzvaný. Takzvaný Vajnos, no. A jsem tady... V pohodě. Jo. Jasný. Hele, a ty třeba aspoň pobíráte nějaké dávky nebo něco, jste nějak finančně zabezpečený, takže v pohodě dá se to jakoby přežít, jo? Tak je výborný, tady máš aspoň baráček, že na nás neprší. No. Hele, tady máte i čisto, jakoby v pohodě tady máte. Já třeba když přijedu k ostatním bezdomovcům, tak ty jsou úplně té špína, vy jste tady v pohodě. No, já jsem taky ve špíně. Ale proti tomu ostatním to není tak hrozný. No, tak to teprve musím uklidit. Jo. Tak hele, nebudu tě zdržovat, díky za informace. Dobrý. Jo, hele, nemáš tady, koukám, ani nějaký rádio, televizní, tady nemáš, koukám, víš? Mám, tenhle rádio mám. Jo, máš tady něco takhle. A tady mám druhý rádio, nahoře. Jo, jasný, ale toho znám, toho znám už dlouho. A já jsem si právě říkal, ptal jsem se ho, kde přečkal zimu, tak on byl tady s tebou v zimě? Ne, já. Hele. No. On se na něj každý vyštral. Já to vím, no. Oni ho, jasný, jo. A on se ke mně bál jít. No. Teď tady byl, ne? A ke mně se bál jít, já jsem říkal, proč se ke mně bál jít? No. Proč? Přes tu zimu a oni mu zmrzli ty... Nohy? Noha, ty prsty, jeden prst. Má pomrzlinu? Co? Má omrzlý jako? No, ne, teď mu to uřízlí. Aha, to já nevím, protože hele, jestli znáš toho Montyho, jak je na ulici Monty, tak tomu teď taky řezali, nebo teď je to, já nevím, měsíc zpátky mu řezali taky prsty. Monty, něco mi to říká. Monty, Monťák. Rule. Něco mi to říká. No, tak ten taky, hele, a teď mu uřízli, ale na všech nohách skoro všechny prsty. Jo, to bylo jak s tou tlustou bydlo, takhle, ne? Přesně, jasně. A oni ho pak vyhodili z toho bytu, oni to tam zdevastovali, jo, takže taky přišel o prsty. Umrznul, někde ležel opilej. Jo, taky, hele, byl na azyláku po nemocnici, byl čistý, byl v pohodě a zase se vrátil zpátky. Prostě chlastá. Je to tak. Tak jak jde? Hele, víš, kde se pohybuje před Interšpárem, jinak oni jsou teda s takovýma Slovákama ještě. Je tam takovej Killer, Román, jestli ho znáš. Něco Vašek. A oni jsou schovaný v takovém jenom jako vodojemu, nebo jak bych to řekl, takže oni jsou schovaný. Já s nima nechci mít nic. Ono, ale ono lepší, člověče. No, jo. Teď dokonce měli všichni vši, tak se museli všichni odvšivovat. No, to bys to dostal ještě. Tady, tak to musíš tady všechno spálit. Je. No. Je. Ale ty jsi jak dlouho jsi třeba takhle jako na ulici, nebo bez práce, nebo? Já. No. Takže Švanda byl 20 let na ulici. Mirek, 20 let. A víš, já taky. Už taky 20 let? Mm. Jo. A já nějak žiju. Já jsem přišel v Grazonku. No. Kvůli tomu parchantovi, to někdy si pokecáme. Jasně. Tak hele, já si můžu třeba tady stavit někdy a dáme pokecáme. No. Koupím nějaký potraviny, něco třeba můžem to, jo? Nevadí ti to? Jinak já jsem Aleš. Jak se jmenuješ? Adam? Láďa. Jo, hele, Láďo, dobrý. Ale nebudu tě zdržovat, takže já se to ustavím a můžem pokecat, jo? Jo, jo, jo. Dobrý, hele, čau a dobrou. Taky. A pozdravuju, že jsem tady byl Aleš, psychopat, on bude vědět, jo? Jo, jo. Ne, to nebudu říkat. Ne, bude vědět, ale čau. Tak, ale, lidi, zavřeme. To? No, on by věděl, jestli tady je Švanda, protože hele, to tady je, lidi, sledujte, jsou tady nějaký další trubky, nebo... No, to vede jakoby to, ona tady je jedna velká ta. Co? Jakoby zahrada. Jo, a jsou tady víc těch opuštěných baráčků. Hele, tady je právě by tam ten baráček, co je za nima. No. Ale tam asi se teda nedostaneme. Tady už nic není na té zahradě. Jo, tady ještě baráček. Já jsem do lidi, takže ještě jeden baráček se podíváme. Ale to by určitě věděl, jestli tady je... To Meissner.
Tady je dokonce zamčený. Tady je zámek, petlice. Je to zvenku. Ale zase tady asi pobývají nějaký bezdomovci. Nebo pobývali. Koukám, že oni jsou vyšlapaný i cestičky tam do zádu. Jo, tak si se podívat nebo co? Doma. Lidi, chcete, abych pokračoval tady tom videu, než ti namokne mobil, a nebo to mám ukončit? Barče, hrozně, řekl bych, akční lidi. Jo? Jsem mají nadopovaná kávu dneska. Čím? Kafe. Kafe? Nebo káves? Káves. Jo, tak to jsem myslel, že kafe, protože kafe já nepiju. Jo, jasně. Já piju jedině káves. Káves. Lidi, soráč, omlouvám se teď, že tady vidíte trošku více méně tmu, nebo úplně skoro. Ale já to jdu bez topky. Protože je možný, že třeba tady na nás někdo vyběhne z kulovnice a zastřelí Barču, samozřejmě. Ne, oběsit. Jo, oběsit. Další baráček. Takhle uvidíme. Hele, já vím jenom právě o tom předku, ale tohle to si, že jsem slyšel mají... No jasný, hele, další. Cestičky, takže jako... Ale, nepřál bych vám cítit ten smrad. Jinak lidi, takže máme tady záchytný bod. Vidíš tady tu rukavici? Jasný. To jsem dal chlapákům. Dostal to Meissner, Monty, všichni dostali tady ty rukavice, to jsou oni. Tak si podívejte, kde skončili. Hele, další, druhá rukavice. Normálně po stopách to asi nazvu rukavic. Jo, jinak teda brutální smrados. To je jako, viď? Takzvaně chcankoidní smrad. Kentus. Tak ale ještě něco? Je tady nějak teda sporák. Zřejmě po babičce, kdybyste o ně někdo měli zájem. Ale tady už to je asi prázdný. Jo, lidi, ještě vám ukážu, ne, to není vana, to je bazén. Počkej, pozor, tady je nějaká šňůra, hele, bazén. Vidíte, venkovní bazén, no máte, to je zapuštěný v zemi, fakt ale, nekecám. Tak, hele, jo, Barče mi tady dává, jo, tady, počkej, nebo bych se mohl i oběsit. Jinak tomuhle se říká lednička, venkovní, opět. To je docela zajímavý. Hele, pojďme si do ledničky. Můžeš to otevřít, prosím? Co tam je? Jo, tak to už je jen odpadkovej bordelos. Dobrý, lidi, takže já dám stopping a za chvilku se ještě tady s Barčou rozloučím, ano, a nevím, co třeba, co bysme mohli dneska ještě vymyslet spolu? Máš ještě nějaký nápad, že jsi fakt jako jakční, jsi dobrá, no má, jsi dobrá, ale já dám stopping. Takže lidi, je tady teda ještě jeden opuštěný baráček, já dneska asi do něj se nepodívám, nechci třeba, kdyby tady na nás fakt někdo vystartoval, aby Barča, hele, sledujte lidi. Tajemný baráček. Je tady teda bohužel osnatý drát i plot. No a klidně napište do komentářů, jestli to mám prozkoumat. Říká mi ten baráček zabezpečený, ale je možný, že tam fakt tyho někdo bude nebo něco nekalýho. No ale říkám, už jsem tady říkal do videa, že ať napíšu do komentářů, jestli to mám prozkoumat. Ty bys to prozkoumala, viď? Hele, abych tam šla? Nemíš týpačky, já půjdu tam? Hele, dobrý, my to opouštíme a za chvilku dáme ještě rozloučení. Takže lidi, já teda hodím Barču, pojedu domů, jinak teď jsme se bavili po Meissnerovi, že řekni to ty, co jsi říkala, že likvidátor. No, chodil kouřit ven, měl pod schodištěm schovaný v podpale tu flašku. Jasně, to jste asi viděli, že Meissner tam měl schovaný, ale my jsme třeba natáčeli, říkám třeba půl hodiny. A on se furt kouří, já říkám, to je divný, Meissner nějaký přichcaný. Z čeho byl přichcaný? Takže lidi, jak mohl mě přechcát, tak mě přechcal. Tak, je to hodně hnusný. Je to teda, to je Meissner. Ale já ti teda děkuju za ukázání dalších lidí, určitě za ním zajedu, udělám si nějaký rozhovor, vypadá v pohodě, je třeba možný, že mu i pomůžu, i když už jako tímhletím stylem, jak jsem šel do Meissnera, tak si mě to jako lidi nechce. Jo, dělat to všechno od píky, to bylo brutální. Ale chtěl bych třeba někoho na závěr pozdravit, třeba rodiče, nebo sledujete videa, teda to asi ožil. Hele, přítelé. Přítelé, zdravíme. Koukáme. No, jak se jmenuje? Nebo to je tajný? Antonko. Zaskočil, co? Antonko Tonko. Antonko Tonko, zdravím. A ještě teda našeho malého čtyřnohýho Roníka. Jo, taky kouká, jo? Taky kouká. Dobrý. Hele, takže my asi budeme ještě spolu v kontaktu a co tak na závěr? Jebej.